Ferrari anebo Mercedes? Tak možná takovou otázku jste v souvislosti s přemýšlením o tom, kdo má největší šance vyhrát velkou cenu, letos už možná ani nečekali. A pokud se řadíte mezi ty, kteří Red Bullu přejí vyhrát všechny velké ceny v letošní sezóně, tak vás možná čeká těžké odpoledne. Ale pokud na první nevítězství Red Bullu čekáte jako na výplatu, tohle by mohl být váš den. It's time to go fighting around the streets of Singapore. This could get very exciting. It's just a different weekend. It's lights out and away we go. Night driving. It makes this weekend more special. Lewis Hamilton and Carlos Sainz make contact. Driving the track in Singapore is awesome. Wheel to wheel. That's the Max we know. Physical. Track is cool. Max Verstappen locking up his brakes. That was a massive lockup. Sergio Perez wins the 2022 Singapore Grand Prix. Vamos, Checo. What a race. So happy. Je tady Monaco Asie, anebo také král nočních závodů Formule 1, velká cena Singapuru, která se poprvé jela v roce 2008. A dneska by mohla být dějištěm velikánského překvapení. Tím spíš jsem rád, že tady mohu přivítat hosty v této sestavě. Martin Trenkler, Pavel Fabry a Števo Ajzele. Dobrý den. Hezký odpoledne. Nazdar. Pánové, vítejte. Martine, vítej zpět po nějaké delší době. Po roku. Po roce? Takhle? Myslím, že to takhle dávno. Až minulý rok to bylo. Tak si odložil své náčiní a přijel se podívat se mezi nás. Nesprávný čas. My jsme rádi, ale ty teď malinko toho lituješ, protože jsi mohl pořídit trošku jiné fotografie, možná na konci dnešní velké ceny. A také pravděpodobno zatím vychází, že mohl jsem mít konečně tento rok krásné vítězné fotografie někoho jiného, jako je Max Verstappen, ale mám velmi veľa, priveľa krásnych fotografií Maxa Verstappena. Je z čeho vybírat. Pavel Fabry, vítej, který má za sebou jednak velmi vzrušující kvalifikaci, asi velmi překvapivou, ke které se dostaneme, ale to všechno na jevišti jménem velká cena Singapuru. Singapur je mimořádná velká cena, krásná. Já pořád, byť už je to 15 let, co se jela poprvé, tak ji mám v hlavě zafixovanou jako jeden z těch nových závodů, ale asi proto, že je to jeden z těch závodů tehdy té éry roku 2008, 9, 10, kdy tam byla třeba Jižní Korea, Indie, Valencie. Je to velká cena, která se udržela pro svoji exkluzivitu. Tehdy to byl vůbec první noční závod, a byť dneska už těch městských a nočních závodů a polonočních závodů a dalších podobně exkluzivních máme celou řadu, tak pořád ten Singapur má punc té exkluzivity a jenom se prostě podívejme na ty obrázky, to je fantazie. Singapur prostě si našel svoje místo v kalendáři a stojí tam velmi pevně. Pravda, pak se s nočními závody nebo se závody pod umělým osvětlením roztrhl pytel, ale velká cena Singapuru bude pořád jedna a první. Souhlasíš? Určitě ano, možno si zachytil. Já jsem se teraz před 3 hodinami vrátil akurát do Singapuru a já jsem si zamiloval to město. A ty obrázky boli a jsou vždy epické, ale nie je to gíčovité, ako napríklad taký Dubaj, má to úplne inú atmosféru ako Monako. Cítiť z toho takú, až by som povedal, vznešenosť. A nezdá sa to, sme veľmi blízko rovníka, inak mraky krúžia stále nad okruhom a zhodou okolností aj dnes. Ale tá nočná atmosféra tomu dodáva taký úžasný punc. Navyše je to mesto, ktoré je zelené. Oni tam ti majú normálne, že 30 poschodové mrakodrapy a v strede je záhrada. Niekde tam len vyčnieva. Takže naozaj nádherné mesto. A myslím si, že po tých úpravách pre túto sezónu aj oveľa lepšia trať. Vidíte i obrázky za námi. Když bychom si vybavili televizní záběry z roku 2008, tak to město urazilo obrovský kus cesty ve svém rozvoji, nesporně. To už vizuálně nie som úplne geodet, ale takto. To je presne taký ten večný súboj. V princípe ako Monako. Je čas fanúšikov, ktorá by Monako okamžite vyhodila z kalendára. A povedzme si, že historicky Singapur zase nepriniesol veľa vzrušujúcich. Vždy to bolo dvojhodinový limit a veľmi sa to naťahovalo. Ale tou atmosférou a možno takým tým puncom nepredvídateľnosti ja som mal Singapur a Monako samozrejme vždy veľmi rád. Uvidíme. Méně předvídané bylo dění na Monze, alespoň jsme si to přáli. Nakonec přeci jenom vyhrál ten, u koho se to očekávalo, ale neměl to vůbec jednoduché. This is Monza, surrounded by scarlet. A Ferrari on pole means we go racing amid a raucous atmosphere. It's lights out and away we go. Carlos Sainz comes over the car of Max Verstappen. Leclerc slots into third place. Sainz is leading them into that first corner. Max
Verstappen is gunning for it. He's going to be sent the long way round. Sainz is desperate to hang on to the lead of the Grand Prix. Oh, it's about to. And that is an elbow thrown by the Ferrari. Carlos Sainz locks up. Side by side they run for the lead of the Grand Prix. Verstappen is ahead. The man who's chasing the perfect 10 is P1. Piastri makes the stop. Goes for Lando, turn one. His teammate's going to get him, you know. Tight, it's contact between the McLarens. You're faster, you're going to go. Sergio Perez wants that inside line. Yeah, no DRS for Leclerc, you got it. Sergio Perez swoops around. Charles Leclerc tries to fight it back. Down the main straight, Sergio Perez with DRS. Has to bail left. We cannot wait like this. Best run he's had for second place. Perez has got the DRS. And Perez has got his man. Hamilton against Piastri, flat to the floor. Oh, what the contact! Off the road, they both go. Hamilton's got the penalty. This is so close between the two Scarlet Ferraris. And no risk. Is there a late lunge? There was. Charles Leclerc locks up. He nearly went into the back of his teammate. For the first time in F1 history, it's 10 wins in succession. And a moment of history written in the record books for Max Verstappen. V přípravě na dnešní, doufejme, epický duel mezi Ferrari a Mercedesem jsem si všiml jedné z reakcí Cashby, protože závod na Monze byla trošku nuda. No nevím, Martine, přišlo ti to jako nuda? Mně určitě ne. Jako hlížíš, jak se ohlížíš na tenhle ten závod, protože v chrámu rychlosti i podle těchto záběrů jsme si potvrdili, že to byla také epická bitva. Tak v prvom rade by som odporučil každému fanošikovi zažít tu Monzu aspoň raz za život. Práve kvôli tým fanúšikom tifozy. Takže ty si myslím, že napriek víťazstvu Maxa Verstappena, takému pomerne jasnému ku koncu, tak si to Ferrari užili dosyta. Nikto nič neľutoval, myslím si, že ani jazdci a určite nie fanúšikovia, ktorí milovali tie záverečné súboje. Co alespoň mě mile překvapilo, protože jsme typovali, jak rychle se dostane Max Verstappen na první místo a už ve čtvrtém kole, když sledoval jízdu Carlose Sainze, říká, jo, je to dobré, má pneumatiky ve špatném stavu, ale o pár kol později, a maximální rychlost Ferrari, ta je šílená. Byl jsi také překvapen tím, jak, nevím, jak blízko Ferrari bylo šanci vyhrát, ale rozhodně to neměl Red Bull jednoduché. Nemali to jednoduché, napriek tomu si myslím, že ty vyjadrenia aj obok jazdcov Ferrari už od té soboty po tej kvalifikácii boli pomerne jednoznačné. Nemáme na to, aby sme odolávali tlaku Maxa Verstappena, ale samozrejme o to sa pokúsime. Napokon to Ferrari má menšie tie krídla v Monze než ostatné týmy, čo znamená zase, ale že skôr im degradujú tie pneumatiky, je to väčšia záťaž na gumy. Myslím si, že napriek tomu, že aj v motoroch majú trošku vyšší výkon než ostatní, tak nečakali žiadne zázraky. Práve voľba Ferrari, jak přistoupit k velké ceně Itálie z pohledu technického nastavení svých aut a právě kompromis, který Martin už naznačil, důležitost zadního spoileru, jeho fungování, což je důležité pro kvalifikaci. Pak ale pro závod je zase nutné šetřit pneumatiky, aby ten konkrétní tým měl šanci vyhrát. Jak to podle tebe Ferrari trefilo a hlavně otázka, která zajímá mnohé z vás, jestli mohlo udělat něco jinak? No, Ferrari šlo do té domácí velké ceny s jasným cílem, prostě zkusit to přece jenom urovat, když už někde narušit tu dominanci Red Bullu, tak proč ne na domácí trati? Konec konců Ferrari přijelo na domácí závod ve speciálních barvách, kterými oslavovalo ještě svůj letošní úspěch z Le Mans. A oni možná si mohli spočítat, že kdyby jeli méně radikální nastavení, tak ta celková cesta do cíle byla vlastně rychlejší, jenomže oni by neměli tak dobrou šanci dostat se dopředu i v té kvalifikaci. A zkrátka byl to pokus dostat se to první místo a nějakým způsobem nakonec to prostě bohužel nestačilo, ale byl to ten pokus získat tu klíčovou pozici na trati a nějakým způsobem doufat, že se třeba i něco stane, co vlastně zase to kyvadlo mrskne zpátky na stranu Ferrari. Nakonec to nedopadlo, ale byl to velmi, velmi důstojný výkon pro domácí velkou cenu. Pěkná bitva, také už jsem dlouho neslyšel nějaké stížnosti na strategické chyby Ferrari, například přístup k závodění je o něco spolehlivější. Přijde tobě jako mě alespoň, že příchod nejnovějšího šéfa týmu Frederika Vassera, že už začíná alespoň na tomto poli přinášet ovoce?
Vypadá to tak, ono samozřejmě nemůžeme čekat, že, jak se často říká, nové koště dobře mete, že prostě přijde Fred Vasseur a od prvního závodu všechno bude fungovat úplně jinak, tak to nemůže být. Kor ve Ferrari, kde samozřejmě tlaky z vyšších míst jsou vždycky veliké, ještě jsou tam, dejme tomu, dvě strany, které proti sobě uvnitř týmu soupeří, ale Fred Vasseur je to člověk velmi vážený, vydobil si svoje místo v pedoku Formule 1, jako ten člověk, s kterým vždycky víte, že jedete na prostou rovinu, on vám řekne svůj jasný názor, ale taky velmi tvrdě, ale přesně pojmenuje to, co je v týmu špatně, to, co je potřeba změnit a podle toho chce, aby se hrálo. Žádná naleštěná bída, bych to tak řekl. V podstatě nebudeme si tady hrát na to, že my jsme nějaké Ferrari a nám se takové věci nemohou dít. Ne, prostě když je něco špatně, je potřeba to změnit, tak Fred Vasseur je ten první, který to přijde říct. Ještě si vzpomínám na naše předzávodní studio před Itálií, kdy jsme právě odhadovali, jak dobře na tom je Ferrari, jaké má šance, jak a v jakém kole a jak brzo Red Bull takzvaně Ferrari sežere, takže ty zpětně, jak se díváš na to, jak Ferrari přistoupilo k tomhle závodu a jakou nabídlo bitvu s Red Bullem a jestli vůbec mělo Ferrari nějakou šanci? Nie. Podľa mňa oproti Verstappenovi Red Bullom nie za normálnych okolností. Mne inak tá Monza príde, ako keby to bolo pred 3 rokmi a pritom len sú to 2 týždne. Ja by som tam videl dve roviny a doplním presne chalanov, čo spomínali, že vlastne Sainz, to brutálny výkon v rámci defenzívy, čo on dokázal, ale zároveň, že ich nechali bojovať do konca, čo bolo vlastne čisto maslo na hlave Freda Vasseura, ktorý naozaj to zobral na seba, že áno, môžete súperiť, ale no risk, neriskujte. Nakoniec to dopadlo vlastne vynikajúco a nás, pre divákov a nezávislých fanúšikov, to bola skvelá show. A ja si ani nechcem predstaviť, že by sa tam náhodou na konci zrazili. To by bola fakt sila. Leclerc, myslím si, že bol nie veľmi nadšený, ako to vypálilo a opäť s presahom aj na ten šik som absolútne nadšený, ale som prekvapený, že Ferrari, ktoré historicky väčšinou vždy, už to dojazdíme, poďme, máme stanovené pozície, väčšinou sa to robilo už po prvom stinte a zhodou okolností v tejto sezóne v opačnom garde Sainzovi nebolo umožnené útočiť na Leclerca. V tom je to veľmi zaujímavé a už aj starší pán Sainz, otec, to pustil samozrejme do médií, že je to trošku iná situácia, tak Carlos sa musí pýtať šéfa, že prečo to vtedy išlo a teraz zase nie. Čiže z toho fanúšikovského pohľadu podľa mňa skvelé, dobre to dopadlo a tie informácie, ktoré mám na tribúnach, vraj teda fakt, že v Monze, pokiaľ ešte aj Sainz bol na čele, súperil, že každé kolo stáli tí fanúšikové, aplaudovali, húčali, tlieskali, pri ceremonii vraj bučali riadne, ale trošku nebolo to také divoké, ako ale po minulé roky. Zvukári to doladili. No, je to téma, které je tady v podstatě tak dlouho, jako samotná Formule 1. Je to taková schizofrenická pozice, ve které se nachází šéf týmu. A to znamená stejná otázka, jak ty posuzuješ rozhodnutí vedení Ferrari nechat oba piloty závodit, protože v jednom z těch záběrů a konec konců i diváci v závěru velké ceny viděli, že nebylo na domácí půdě daleko ke katastrofě. No, klobouk dolů před tím, že Fred Vasseur měl tu odvahu přesně vzít to na sebe, ale nechat ty piloty závodit. Jsem ale přesvědčený, že být Red Bulli za piloty Ferrari, tak je ta situace úplně jiná, protože by se samozřejmě hlídal ten super výsledek, který by v té chvíli platil 1-2 pro Ferrari. Ale tím, že se bojovalo v podstatě v uvozovkách jenom o to, který z pilotů Ferrari bude tím, kdo doplní Red Bulli na nástupních vítězů, tak si Fred Vasseur tohle mohl dovolit. A jenom taková jako drobná vsuvka, my v tom samozřejmě rádi máme ty příběhy a spíše se vztahujeme jakožto fanoušci k jednotlivým závodníkům, takže pro řadu z nás je třeba ten jezdecký šampionát často důležitější, ale z pohledu týmu je to právě týmový výsledek, který často musí předčit a tím pádem by bylo pochopitelné, kdyby Ferrari prostě řeklo ne, už to pojďme dojet. A s ohledem na to, znova za mě klobouk dolů, že si to Fred Vasseur dovolil. Já jsem vlastně rád a spokojený. Je to samozřejmě v rovině názoru, ale ještě on naznačil, že být pozice obráceně, to znamená Sainz za Leclerkem, jestli by třeba ty týmové rozkazy přišly. A Vasseur hlavně působil popřed těch jako šťastný chalan, že jak nám to úžasně vyšlo. Ale keby se zrazili, viete si to představit? Lebo to je přesně o tom, že kdo dal ten rozkaz, že můžu bojovat, no však Fred, Rajcet Fred. A no, nie, dobre to dopadlo, bola to skvelá show. Nehľadajme zase silomocou, samozrejme chyby. Bolo to fajn, ale je veľmi zaujímavé, ako sa otáča tempo, rytmus a dynamika interného vzťahu vo Ferrari Sainz versus Leclerc. To je veľmi zaujímavý príbeh.
No, samozřejmě, abych řekl, že tým by tohle to oficiálně popřel, což je právě to potvrzení, že ano, takhle to vlastně je. Že bychom chtěli tahat nějaké senzační informace, ale mě na tom baví jako asi nemožnost možná učinit to správné rozhodnutí, protože když zamkneš pozice, budeš kritizován. Když nezamkneš pozice, budeš za blázna. A Frederik Vasse to vlastně naznačil, no, jako obě rozhodnutí byla nekomfortní, ale tohle, co jsem učinil, tak bylo méně nekomfortní. Jak ty bys třeba v jeho roli, jste si možná i trošku podobný, si myslím. Tak jak by ty jsi to posoudil? Ano, viac času obaja trávime v týme Zauber, než Alfa Romeo, než vo Ferrari. Ja, že u Barbera, no ale... To takisto. Ale treba sa pozrieť na to, o akých jazdcov ide. A Leclerc so Saincom si myslím, že nie sú zrovna dvojica, ktorá by chcela v týme Ferrari, konkrétne v týme Ferrari, riskovať natoľko, že by sa naozaj vyťukali von ako svojho času, ja neviem, Montoya s Ralfom Schumacherom. Rosberg s Hamiltonem. Rosberg s Hamiltonom, no to bola tiež pekná divočina, ale to boli presne... Nebyli sme daleko, že? Tie také tie typy, jednak tam išlo titul majstra sveta, v podstate od dvoch teda protagonistov. A teraz, nemyslím si, že to je nejaké ako veľké, ťažké rozhodnutie. Išlo o tretie miesto. Sú to dobrí, skúsení jazdci a jak som sa díval na nich, priamo presne som sa na nich zameral v tom Park Ferme na Sainca s Leclercom, tak bolo to také, že vyšli z auta, prišli k sebe, trošku sa na seba krivo dívali, ale v podstate si odfúkli obaj a potľapkali sa a akože OK, bolo to fajn. Odvtedy, ako zahralo to Ferrari samozrejme politicky výborne, že všetci hovorili, že to bolo celé vykalkulované v poriadku. Ale jak říkáš, Tebo, vyšlo to, což je asi ta nejlepší zpráva. A nakonec samotní jste říkali, když na to byli dotazováni po tiskové konferenci, víte, i pro nás je to těžké. Protože když jste pilot vzadu, tak chcete, nechte nás bojovat. Když jste pilot vepředu, tak samozřejmě pojďme uplatnit nějakou týmovou strategii, která nebude příliš riskantní. A tohle je, řekl bych, rozebraný závěr velké ceny Itálie, která byla velkou bitvou, ale bitvy ještě pokračovaly a bitvy, které dokázaly definovat otázky typu, jestli vůbec někdo čte Wikipedii. Sledujete společně s námi studio před velkou cenou Singapuru, která může přinést jedno nemalé překvapení v průběhu šampionátu roku 2023. Velké ceny, které máme za sebou, ukázaly, že se bojuje nejenom na závodní dráze, ale také mimo ní. Neměl to jednoduché, ale Max Verstappen dosáhl na 10. vítězství v řadě, což je statistika, které ještě nikdo nikdy předtím nedosáhl. Ano, od velké ceny Miami letošního roku vyhrává jen Max Verstappen. Možná je příhodné, že si o tom budeme povídat právě dnes, protože pravděpodobnost, že tahle tabulka dostane jeden ještě extra řádek a tím pádem by Verstappen prodloužil šňůru na 11 vítězství, tak je hodně malá. Je to statistika, o které ve válce slov, můžeme-li to tak nazvat, šéf Mercedesu Toto Wolff prohlásil, no, to je statistika, která je maximálně tak dobrá pro Wikipedii, kterou nikdo nečte a ani jsem nevěděl, že taková statistika existuje. Mimochodem těch statistik na Wikipedii je celá řada. Tohle například jedna z těch, která se určitě Totu Wolffovi a Lewise Hamiltonovi může líbit. Na mátku jsme vybrali, jich tam celá řada, můžete se podívat, ale zpátky k té statistice 10 vítězství. A hlavně jednak, co ty na to říkáš, protože tebe jsme neměli šanci se zeptat, tedy na Verstappenův rekord. A hlavně mě také zajímá jakási bagatelizace tohodle výkonu ze strany šéfa Mercedesu. Tak já jiné fotky vítěza tento rok z těch 9 či kolko velkých cien nemám. Ještě Sergio Pérez, tam si... Pérez zase nemám, ne, já jsem vyslovně, že... A počkej, ne, nemám. Iba Verstappena mám tento rok, nepoteného do sita. Takže ale z každého úhla nejakého iného vždy si hovorím, že v tom Park Ferme sa skúsim postaviť zase niekam inám, aby aspoň niečo iné. Raz ma skoro zvalcoval, ak vyskočil na mechanikov. A bolo to milé, no v každom prípade je to úžasný rekord. Pripomína mi to veľa rôznych ér predošlých vo Formule 1, na ktoré dneska spomíname nostalgicky, takže patrí to k Formule 1. Toto Wolff je taký politik, on veľa toho povie. A
občas to potom oľutuje, ako aj ten komentár o tom, že to patrí na Wikipédiu a Wikipédiu nikto nečíta. Potom Max Verstappen zakontruje, že no mali dosť na prd preteky, tak asi sa potrebuje vybúriť. To také, aspoň si je o čom rozprávať v tej Formule 1. Tam prídete do toho zákulisia a tam sa rozeberajú len klepy. A jo, jako je toho celá řada. Proč mě zaujal tenhle komentář? Ani ne tak, protože nejspíš tahle věta možná vejde do dějin jako jedna z hlášek, ale spíš a na Wolfovu obhajobu musíme říct, že on v Singapuru prohlásil, hele, takhle zpětně reflektuji, asi to nebyl jeden z těch nejinteligentnějších komentářů, co jsem měl. On na něj také, Helmut Marko, reagoval, že to je jenom projev toho, že Mercedes neumí prohrávat. Ale jednak tvůj pohled na věc obecně, jestli se i v tak těžké situaci, jako je čerstvá frustrace z nepovedeného závodu, nedá prostě na dálku pogratulovat soupeři, hele jo, jako dobrý výkon. Určitě dá, ale upřímně řečeno tenhle konkrétní výrok v podstatě na dotaz v rámci rozhovoru mně připadá jedna z těch vět a relativně nevýznamných komentářů, který se prostě vytrhne a udělá se z něj virální bomba, která potom samozřejmě rezonuje pedokem a diskuzními fóry a je to přesně taková ta komentář, ze kterého jde snadno udělat docela zvučnou hlášku. A ty si myslíš, že to náhodou povedal toto? Ano, právě. No takhle, já zase si říkám, když právě Max Verstappen dá za sebou televiziu. No jasně, ale dá za sebou 10 vítězství a jdeš se zeptat Tota Wolfa, co na to říká. Jako co očekáváš od toho? Co očekává ten reportér, když se jde Tota Wolfa na tenhle ten počin? Ale co čeká Toto Wolf? On přece musí vědět, asi na to ty narážíš, no přece musel vědět, co tím způsobem. Ano, někteří lidé, a přesně, ano, tihle novináři, oni vědí, jaký mají tyhle komentáře a tyhle rozhovory a přesně tyhle otázky potenciál. Ale samotný komentář jako takový z mého pohledu není až tak významný. A mimochodem jen taková legrácka k tomu, tak někdo možná z fanoušků na druhé straně v návaznosti na tento komentář smazal Mercedesu stránku na Wikipedii a napsal tam suchou větu, že Wikipedie nikoho nezajímá. Mistři vždycky dělají, že nic, ale přesně vědí, kam kudy do těch žeber, takže a rádi to dělají a pak na jedné straně pak třeba Christian Horner rád dělá, že jako je takové věci by přece nikdy neříkal, pak si rád podobnou štěpačnou poznámku nemůže odpustit sám a zase Toto Wolf potom kritizuje, nebo třeba doktor Helmut Marko, oni na téhle úrovni a zrovna v Mercedesu a v Red Bullu jsou na tyhle věci zkrátka šampioni a takových rádoby přestřelek už jsme za těch posledních let viděli spoustu. Tak teraz Helmut Marko povedal, nie, že bodaj by Felipe Massa vyhrál ten súd a zobral Hamiltonový titul, však ono, tak dobre. Když je to nezajímá. Jasné, však tuto si zoberete 5 formičiek a choďte do pieskoviska a tam si môžete, akože je to funny, dobre, ale len dokončím Drive to Survive. To bolo super, že v rámci zákulisia ukázalo v rámci práce tímov to, že pred každou veľkou cenou celý ten tým sedí s PR manažerom, majú kompletný výťah všetkých médií, všetkých výrokov a plánujú, čo budeme komunikovať, ako budeme komunikovať daný víkend. Všetko je nalinkované a Toto Wolf je absolútny majster týchto udičiek. Väčšinou je to ako z tradičnej dnešnej smutnej politiky snaha odkloniť alebo znevážiť supera a to isté platí aj ve jednotke. On tam ešte dodal širší kontext, že on má vlastne na mysli to, že když my sme bourali ty statistiky, tak alespoň v našem týmu bojovali dva jezdci proti sobě. Že určite, Valtteri tam išiel sa zodrať, aby hej, jak mu uhol v tom Rusku, no to by sme tu do rána mohli. No, lebo na každý názor je ďalší názor, no umrieme na názory. No ale třeba ešte za souboje Nico Rosberg, Lewis Hamilton, oba dva taky přesně věděli a v rámci jednoho týmu, jak co říct do médií, aby mohli vlastně dělat, že já jsem přece nic tak strašného neřekl a věděli, že toho druhého to může pěkně bolet. A zpřijazněné média mají některý jazdci a tak dále a tak dále. Líbila se mi tvá poznámka ohledně kontextu, se kterými Toto Wolf hovoří do médií. Pojďme na příkladu jedné události ještě z velké ceny Itálie, konkrétně 41. kolo, kdy se Lewis Hamilton na Mercedes dostal do nič také závažné sa nestalo. No, tak zničil Piastri mu pred. Ničil, no. V tomto smere, OK. Bol racing incident, ktorý spôsobil Lewis Hamilton, očividne priznal chybu. Ideme ďalej. Piastri, ho som takisto sa tak snažil na ňa sústrediť, bol veľmi, veľmi, veľmi nespokojný aj po tom, čo sa mu ospravedlnil Hamilton, ale to už nič nezmení na tom, čo sa stalo, takže na čo to vůbec riešiť. Chceš to komentovat? Ta omluva byla naprosto na místě a ta samotná situace byla v pořádku, ale právě když to pak někdo vezme a dává to na odiv, tak to pak
trošku začíná popírat sebe samo. Samozřejmě udělal to Wolff, ne Lewis Hamilton, ale takové věci by v podstatě pak neměly být tímto způsobem zveličovány, aby vlastně samotné nestratily na té váze. No, když bychom... Populismus jde světom, no, to je toto Wolff majster. Když bychom aplikovali nějaký fakt check, tak Lewis Hamilton určitě není jediným pilotem ve startovní listině, kdo se omlouvá. Ale pojďme k dalšímu vzrušujícímu tématu a tím je dokreslování soupisky pro rok 2024. A Kyuanu Chou totiž byl potvrzen jako pilot Alfy Romeo po boku Valtteriho Bottase v týmu, u kterého ještě úplně nepřesně známe název, takže já poprosím takhle postupně, Martine, od tebe jednak zase, protože jsme tě tu neměli určitě krátký komentář ke skutečnosti, že Kyuanu Chou je potvrzen v podstatě pár hodin poté, kdy se ještě v médiích spekulovala řada jmen, která by jej mohla nahradit. Obecně, no. Jak se ti líbí soupiska na příští rok? Ako čo ja s tým, ako, bohačí z toho nebudem, ale čo sa týka samotného Alfa Romeo, tam veľa na výber zase až tak nemali. No. Ten Chou je priemerne minimálne pomalší od toho Bottasa a zase nie je to žiadna hviezda budúcnosti. Nemyslím si, že Audi by s ním rátalo nejako veľmi do budúcna. Audi príde síce až 2026, ale už budúci rok budú vlastniť polovicu týmu. Takže Theo Pusher ako ďalšia alternatíva pre Alfa Romeo. Nejak, on už je tretia, nejak tuším, tretia sezóna v F2-kách. A že by až taký bol úžasný v porovnaní s tými ostatnými, sa tiež nedá povedať. Takže tam veľmi výber veľmi nemali. Viem, že Chou mal problémy s peniazmi, ktoré nosí do týmu. To sa asi napokon nejako vysporiadalo. Pokud se něco nezmíní, tak to znamená, že Kyuanu Chou příští rok pojede poprvé ve Formule 1 domácí velkou cenu Číny. Připomenu ještě, že Alfa Romeo je tým, který se ve skutečnosti jmenuje Sauber, akorát má nálepku Alfa Romeo, o kterou příští rok přijde. Jak už si Martine zmínil, v roce 2026 se tahle stáj stane továrním týmem Audi. Do jaké míry tedy můžeme říct, jestli už se Audi jezdecky ve spolupráci se Sauberem připravuje, tak aby měl rozumně připravené piloty, anebo je to ještě kapitola pod hlavičkou Alfy Romeo, tedy čistě v režii Sauberu? No, připravuje, ale ta sezona 2024 z tohoto pohledu ještě není tak úplně důležitá, protože teď nás ještě čekají dva roky, dejme tomu přechodné, než právě přijde ten velký zlom, nová technická pravidla, a tím pádem tým spíš teďka volí, jestli pro ně je podstatnější nějaká stabilita, anebo i třeba ta snaha dát šanci Theu Purcherovi, tam si správně poznamenal, on sice vede šampionát Formule 2 a teď už ho pravděpodobně i vyhraje, ale on má sem tam opravdu geniální víkendy, ale občas nebývá tak úplně přesvědčivý, takže je otázka, jestli vůbec v něm Alfa Romeo, respektive tým Sauber spíš, protože on je členem Akademie Sauberu, nikoliv Alfa Romeo, jestli v něm vidí budoucnost. A s ohledem na rok 2026 naopak u Audi bude pěkná tlačenka, protože to je potenciálně nové velmi lukrativní místo. Pravdou je, že tým Alfa Romeo a jeho jezdci asi nejsou těmi nejdiskutovanějšími v průběhu letošní sezóny, ale přesto tvůj komentář. Jestli je to pro tebe překvapivé a jak ty bys to okomentoval? Myslím si, že tu jde čisto o peniaze. Kto v danom momente vedel priniesť najviac, tak ho Sauber podpísal, Andrea Seidl. Theo Pourscher má hlboko do kapsy, však v podstate takmer nejazdil už ani F2-ky. A odpočuté v singapurskom pedoku Sauber intenzívne vraj sa snažil získať Nika Hülkenberga z Haasu. A taká vlastne veľká záhada je, že ako chce Helmut Marko napchať troch pilotov do dvoch monopostov Alfa Tauri pre budúcu sezónu. Pretože šéf Alfa Tauri Peter Bayer sa vyjadril, že Ricciardo, ako keby to mal isté, potrebuje mať minimálne jedného skúseného jazdca. A ešte pred pár týždňami to vyzeralo, že Yuki Tsunoda by nemal mať problém, ale Liam Lawson z víkendu na víkend naozaj získava na kredite, takže toto je asi taká najväčšia hádanka pre budúci rok. Poráží Maxa Verstappena v kvalifikácii. S prstnou nosí. Tím narážíš na to, že vlastně 14 dní poté, kdy jsme skutečně nepochybovali o jezdecké sestavě Alfa Tauri, tak teď je to najednou o to zajímavější, že Ricciardo by mohli jezdit vedle Liama Lawsona. Podľa tých zmluv, ktoré tam sú, nezabúdajme, že Red Bull končí s Hondou, tým pádom končí aj krytie Yukiho Tsunodu, potenciálne môže mať rozrobený vzťah v Aston Martine. A spomína sa v kuloároch sedačka vo Williamse, ale opäť podľa tých informácií, ktoré mám, tak Logan Sargeant by mal zostať aj v budúcej sezóne. Takže tým pádom budeme už v podstate vybukovaní na kompletku, ale
tá budúca sezóna, myslím, že 12. alebo 13. pilotom končia zmluvy, to bude silly season. Přesně tak, je to teď docela zamčené, obrazně řečeno, pro sezónu 2024 velké otazníky, nebo ty poslední otazníky nad týmy Williams a Alfa Tauri, poté co James Vowles, šéf Williamsu, začal skoro až konfrontovat na dálku Logana Sargenta, tak teď opravdu vylezejí na povrch informace, že Williams nemá v plánu nic měnit, takže ještě rychlý komentář k Williamsu, Alfa Tauri, i tam to vypadá bez nějakého velkého překvapení nejspíš. Momentálně ano, ale právě třeba Liam Lawson s svými výbornými výkony dělá dost čáru přes rozpočet všem těmto. Když už jsme v té fázi, že si skoro chceme říct, jo, tak už to necháme, jak to je, tak najednou Liam Lawson tam dělá trošku svěží vítr a třeba jenom ve vztahu k Yukimu Tsunodovi. On proti Nicku de Vriesovi vypadal opravdu tak, že v té třetí sezóně už se konečně zvedl, ty výkony jsou lepší. Jenomže najednou Ricciardo samozřejmě jezdil podobně jako on, ale Lawson ho dokáže porážet okamžitě, což sám o sobě vlastně vrhá relativně i negativní světlo na Logana Sargenta, který za tu dosavadní část sezóny se pořádně nedokázal vyrovnat Alexi Albonovi. A máme tady kluka, který je teda přeborník na debity, ale jde mu to velmi dobře. Na stranu druhou zase pozor u Alfa Tauri, protože právě Nyck de Vries byl to rychlé impulzivní rozhodnutí, které nakonec se týmu vůbec nevyplatilo. Co pak je to za obrázky za námi? To jsou živé záběry přímo ze startovního roštu a velké ceny Singapuru. Poprvé od roku 2018 se nedostal Red Bull do třetí části kvalifikace. Vypadá to, že nám bude přát i počasí. No a ještě jedno jméno, když jsme debatovali soupisku na rok 2024, jsme nezmínili a možná vás to překvapí, protože tento má přeci předplacené až do Aleluja, tak je Lance Stroll, ale my se za malou chvíli pobavíme o tom, jak moc Lance Stroll chce ve Formule 1 ještě vůbec závodit. Piloti Formule 1 jí říkají takový formulový maraton. Je to totiž závod, který se jezdí s druhou nejnižší průměrnou rychlostí. Pomalejší už je pouze Monako, jenomže to se jezdí na kratší vzdálenost 260 km. Ostatní závody, včetně toho, který nás čeká odpoledne na jedno kolo přes 300 km v hodině. A je to tedy závod, který se často dotýká dvouhodinového limitu. Tedy dnes odpoledne velký maraton velké ceny Singapuru. Under the Sunday night lights, welcome along to the Singapore night race. Lights out and away we go. Leclerc and Perez get away well. It is time to go fighting around the streets of Singapore. But that's Lewis Hamilton. Just squeeze me into the wall. Wheel to wheel is so close around here. Sergio Perez wins the Singapore Grand Prix. Vamos, Checo. What a race. Mohou to v konečném důsledku být hořko sladké vzpomínky? Ano, v loňské velké ceně Singapuru vyhrál Sergio Perez, ale tady na trati, která navíc pro letošní rok doznala změn, tak se Red Bull nevešel ani do nejlepší desítky. Ale k tomu se dostaneme za malou chvíli, protože mě právě teď zajímá změny, o kterých jsme se bavili. Povšimněte si, v důsledku výstavby sportovního a zábavního centra se v závěrečné části trati neobjíždí komplex stadionu a jezdí se rovně. Takhle na pohled mi to přijde jako docela malá, skoro až bezvýznamná úsečka, ale s velkými dopady nejspíš, že? S velkými dopady hlavně pro organizátorov, který přišli o 25 000 platiacích diváků, čo je 17% kapacity okruhu. Čo ich veľmi neteší a jeden z toho organizačného týmu povedal, že no, neviem, či nie, až do 2028 budeme jazdiť na tejto aktuálnej verzii bez tých dvoch šikán. A ja si to pochvaľujú, im sa to páči, samozrejme to plynulejšie. A je to koľko, 5 sekúnd zhruba rýchlejšie na kolo? Narážíš docela dobře, protože ono to vypadá o hodně rychleji, ale podle výsledků a kvalifikací z posledních let, tak to vypadá, že to zkrátí závod, tu délku, teďka mám na mysli časovou, o 5% jenom. No, dvě kola, tak nějak to vychází. No, ale přesně jak jsi zmínil, tak v tomhletom úseku je totiž jedna velká tribuna, která je i využívána, protože se na pantonu v návodě hrají fotbalové zápasy. Takže mně se to líbí, tobě také, minimálně pilotům ano, ti by rádi, abychom u téhleté verze zůstali a právě s ohledem na to, co říkal Martin, tak asi pořadatelé nebudou úplně ochotní, co?
To nebudou, já se přiznám, že osobně na to asi nemám nějaký vyhraněný názor. Konec konců to byla čtveřice zatáček, které nikdy neposkytovaly příliš prostoru pro nějaké veliké souboje. Ano, je tam ta raditka, podjíždí se tribuna, ale když člověk sedí na té tribuně nahoře, tak stejně z té rovinky toho zas tak mnoho nevidí. Ano, občas tam docházelo ke karambolům v nájezdu do tunelu, což bylo úzké místo, ale jinak asi souhlasím s piloty, jak si libují. Ten flow, ten rytmus na té trati není lepší a v podstatě, jak to Max Verstappen ve čtvrtek pragmaticky okomentoval, je to pro nás o něco méně práce, o něco méně zatáčení, řazení a brzdění. V Singapuru se řešila jedna záležitost na poslední chvíli, protože některé týmy a FIA tomu byla svolná, že by právě na tuhletu novou vzniklou rovinku předala ještě jednu další předjížděcí zónu DRS, ale stalo se z toho zase to typické, neříkám politikaření, ale spíš neschoda na společném postupu. A to je zase niečo, na čo ja nemám názor, že tak sa nezhodli. Skôr je pre mňa veľmi zaujímavé to, že na tej mapke to vyzeralo krásne, že to je len taký maličký flusanec, ale v skutočnosti sú to 4 v podstate najpomalšie pravouhlé zákruty a preto sú jazdci nadšení. Jednak, že teraz to má lepší flow, je to rýchlejšie, ale zákruty 4 sú nudné, prehrievate si tam pneumatiky, to znamená, že kĺžete sa tam, ovplyvňuje to vašu stratégiu. Takže navonok nenápadná zmena môže mať ďaleko siahlejšie dôsledky, nevraviac o tom, že snáď vďaka tej rovinke, ktorá tam teraz vznikla, by mohli byť monoposty k sebe bližšie, ako by boli v tom technickom úseku. DRS-ko by určite nebolo na škodu, ale ako už naozaj všade ho budeme pchať. Čiže v tomto zmysle neriešme, poďme, nech sa predvedú. Malé změny a potenciálne veľké následky, malá chyba a obrovské následky. Konkrétne pro Lance Strolla v závieru první části kvalifikace. Lebo koľko sa vybúra, tak naozaj mne zobralo dých. Hneď som, pane Bože, čo sa stalo? V prvom momente som sa zlakol, aby tečkovo doňho niekto nevrazil. Boli tam dva McLareny. A potom celý čas, dlhé sekundy sme čakali, kedy syrovosti toho, co sa takhle stane. Ešte inak to poviem, zoberte si ten, možno to trošku preženiem, ten uhol toho nárazu, opäť tamburelo. Relatívne blízko, pred 20 rokmi by bol mŕtvý Stroll. Bohužiaľ, som o tom absolútne presvedčený, takže na jednej strane chvála Bohu, že to dobre dopadlo, hoci dnes štartovať nebude. Je to také dôkaz toho, jak velký kus cesty urazila bezpečnost nebo snaha za zlepšování bezpečnosti. Pro Lance Strolla dopadlo dobře, že prošel bez problému zdravotní prohlídkou, ale po takové ráně se cítí ještě bolestivý, takže do dnešního závodu startovat nebude, jelikož potenciální náhradník se nezúčastnil žádné z předcházejících jízd, tak ani Aston nemůže nasadit náhradníka. Ten nevím, jaký blázen by se teda takhle našel na poslední chvíli. Stoffel Vandoorne tam byl. Ale dobře, že to takhle dobře dopadlo. Byť samozřejmě, kdyby to byl kdokoliv jiný než Lance Stroll ještě. Tam asi takhle. No, já jenom drobná poznámka, ono to vlastně ukazuje obojí. Za prvé, jakou cestu ušla bezpečnost, ale zároveň, jakou stále ještě neušla. I ty si na to narážel, to kolo odletělo a my nesmíme zapomínat na to a často se nám to tak nějak podvědomně děje, že už jsme si zvykli na to, že ta Formule 1 je velmi bezpečná. V podstatě z šílených bouraček ti kluci vylezou a jdou po svých, což je super vidět, ale vedle toho pořád je to fyzika, kterou nejde obejít, pořád ty materiály mají nějakou, řekněme, mez pevnosti a tak dále. A zkrátka jsou nárazy a jsou géčka, která už jsou prostě příliš mnoho a ta pořád ve Formule 1 máme, vždycky mít budeme. Motorsport nikdy nebude 100% bezpečný. No Lance Stroll, promiň, jenom dokončím to, že on samozřejmě měl rozjeté rychlé kolo. Úvod se mu nepovedl, on to potřeboval zkusit. Říká, hele, mně už to bylo tak trošku jedno, řekl jsem si, já to tam prostě pustím, stejně asi nepostoupím, ale tak to prostě zkusím, jenomže to vzal pravými koly až za obrubník, špinavá stopa, roztočil to, dal instinktivně kontra, což bohužel bylo možná. Já vlastně nevím, jestli to nejhorší, co mohl udělat, ale prostě potom šel okolo 200 rovně do zdi. Kdyby to neudělal, šel by asi pozadu do zdi. Moment, který prostě už nemohl dopadnout jinak než nepříjemně. Já jsem to chcel dodat, že to byla jazdecká chyba. A opět ty jazdci možno si je vědomí toho, že ta bezpečnost je na vysoké úrovni. Red Bullu, teď se nedívej na tyhle záběry, které uvidíš, protože to byla řádná studená sprcha. Už od pátečních tréninků to totiž nevypadalo s Red Bullem v kombinaci s okruhem Singapuru vůbec dobře. A ani Sergio Perez
ani Max Verstappen, a navíc Max Verstappen na úkor svého vzdálenějšího týmového kolegy odstupem 0,007 sekundy Liama Lawsona se nedostal do závěrečné části kvalifikace. Tím pádem Max Verstappen říká, že dosáhnout na dnešní vítězství bude hodně, hodně těžké. Jak moc, Martine, seš překvapen událostmi z perspektivy Red Bullu na Singapuru? Já si myslím, že každý je z toho prekvapený. Ještě vo čtvrtok, keď boli tlačovky, čo som nejak započul, tak Red Bulli sú až tak vzadu. A s tým, že vlastne ešte v FP3, v treťom tréningu, Verstappen hovoril, že... Jako Formule 1 je hodně komplexní a já to úplně vidím takhle na dálku. Naši diváci žádají vysvětlení. FIA pořadatelé přišli s aktualizovanou nebo oživili starou technickou direktivu týkající se různých flexi triků. Má to něco dočinění s tímhle, nebo je to problém svázaný se samotnou tretí? Vzpomněme si na dominantní éru Mercedesu, protože Singapur se takhle neprojevuje zdaleka poprvé. Nemyslím si, že to má spojitost s tou direktivou, nebo ne stoprocentně, ono se to snadno poví, protože teď to přesně přišlo a najednou Red Bull takováhle blamáž, ale musíme si uvědomit, že každé auto, jakkoliv je dobré nebo špatné, tak funguje v nějakém okně. Red Bullu se tady zkrátka stalo, že to okno se tak zúžilo, nebo se dokonce úplně zavřelo, že to auto nefunguje prakticky nikdy. A to, jak se oni trápili úplně od začátku tréninku a žádná věc, kterou oni zkusili, prakticky nefungovala. Jenom si to celé shrňme. Ono v podstatě měli velmi agresivní projevy řazení, to znamená, neustále protáčíte kola, přehříváte pneumatiky. Max si stěžoval na to, že to auto pořád drhne o zem, to znamená, že se mu i třeba při brzdění odlehčují přední kola, on vlastně nemůže na ty brzdy jít tak agresivně, jak by potřeboval. V nájezdech do zatáček, v prostředcích zatáček, to auto je nervózní, takže pořád vlastně přehřívá pneumatiky a nějaké drobné úpravy nastavení sem tam pomohly, ale když to Red Bull zkusil jít dál tím samým směrem, tak už to zase přepálil a to okno úplně minul. A jak poznamenal po kvalifikaci Toto Wolff, hele, před x lety, a ty si to sám říkal, Singapur se takhle nechová poprvé, on říká, před x lety jsme my měli dominantní sezónu a přišel Singapur a byli jsme ztraceni a netušili jsme proč. A já se vsadím, že ani Red Bull to netuší. Já sice nevěřím, že to vůbec netuší, ale je to tak těžké vyladit a tak těžké vlastně trefit, že se to v rámci toho víkendu Red Bullu prostě vůbec nepovedlo. A když to porovnáme třeba s Ferrari, taky bude mít potíže s přehříváním pneumatik, ale to auto je výrazně, výrazně klidnější. Kouzelná filozofie spodku auta Red Bullu, která funguje kdekoliv jinde, tak zrovna na Singapuru se projevuje jako ne úplně vhodné řešení pro tenhle ten okruh. Takže na straně jedné, co tobě se podařilo vypátrat, a plus samozřejmě ten následek s tím spojený, že na prvních třech místech, co na prvních čtyřech místech, jsou Ferrari, Mercedes, Ferrari a McLaren, takže všechno zlé, tedy z pohledu Red Bullu, je pro něco dobré a my tady máme naprosto neotřelou bitvu před námi dnes odpoledne. Mám takovou informaci, snad nebudeme muset zmazat tento díl, že priamo z Red Bullu. Je to predkvalifikačná informácia. Brutálne si veria na pretekové tempo. Ale sami nečakali, že tak šokujúco zle dopadne kvalifikácia 11. a 13. miesto. V Singapure sa ťažko predbieha, ale nie je to nemožné. Samozrejme, vylúčiť nemôžeme ani dážď. Safety car je tu v podstate každoročná tradícia. Ale my sa v prvom rade musíme zamerať to, čo je vpredu, pretože Sainz, Russell s pneumatikovou výhodou, do toho Charles Leclerc, Lando Norris, miestny špecialista Lewis Hamilton, ktorý takisto netrafil setup podobne ako Red Bulláci, takže môže to byť absolútne epická bitka vpredu. Pevne věříme, že áno. Komu ty víc věříš v tomhle nečekaném souboji mezi Ferrari a Mercedesem? Ja si na to pořádne nedokážu odpovědět. To závodní tempo má pořád o malinko lepší Mercedes a u Ferrari mám pořád ty obavy o pneumatiky, ale zase na stranu druhou. Bavili jsme se tady na začátku, ohlíželi jsme se zpátky za Monzou, kde se čekalo, že Ferrari bude převálcované velmi rychle. Nakonec oni vzdorovali hodně dlouho, což na Monze byl výkon. Ale Singapur je přesně tou tratí, že když se povede start a i strategie, jde ten výsledek takzvaně ubetonovat. Navíc si tam kluci mohou snad mezi sebou i pomoci, co zase hraje do karet George Russellovi a vůbec Mercedesu. Oni pošetřili jednu extra sadu těch středních pneumatik, takže mají taktickou výhodu. Jestli se povede ji využít, to je samozřejmě otázka, ale vůbec si netroufnu odhadovat. Rychlá odpověď, věříš komu více, Ferrari nebo Mercedesu? Ferrari jsou nervoznější, v Mercedese vyzerá to být trošku, že jsou víc nabudenější. Povedal bych, že Mercedes.
Uvidíme. Každopádně pro nezaujatého fanouška Formule 1 nás čeká úžasné odpoledne. Zmínil jsem, že Max Verstappen byl poražen kolegou Liamem Lawsonem v postupu do nejlepší desítky v kvalifikaci o 7000 sekundy. Vy se můžete podívat, jak. A pak také souboj v kvalifikaci, také vyrovnaný mezi Carlosem Sainzem a Georgem Russellem. No a pak už slibovaný maraton letošní velká cena Singapuru.